Takže čau, já jsem Teigl a vítám vás u svého dalšího videa. V dnešním videu to bude tutoriál, jak si nastavit solo public session v KTA 5 online. Jak vidíte, v mé session je 29 lidí. Takže já už to nebudu dál okecávat a jdeme na video. Jako první půjdeme do správce úloh. Klikneme na sekci výkon. Poté klikneme na spustit program sledování prostředků. Pravým tlačítkem klikneme na GTA5.exe a poté klikneme na pozastavit proces. Počkáme 20 sekund. Pak klikneme na pokračovat v procesu a vrátíme se do KTA 5 online. Jak vidíte, v session jsem úplně sám. Takže já si myslím, že tohle bude pro dnešní video všechno a já se s vámi loučím a u dalšího videa zatím čau.